vrcholí oslavy příchodu Věrozvěstů. Výstava o Cyrilu a Metoději je k vidění v otrokovické besedě a Bratry ze Soluně připomněl slavnostní večer i dopolední matiné. Jinou bratý nás vplěn národom pogánský. Krista rady Gospody našeho, i že s Jesarí, se Otcem i se Svatým Duchom. I na odrze našeho tuzím, i neobratý nás v plěn národom pokaz. Dnešnímu zpravodajství bude dominovat téma výročí příchodu Věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Je tomu přesně 1150 let, co tito dva bratři ze Soluně změnili dějiny slovanských národů a nastavili tak budoucnost velké části evropského kontinentu. Město Otrokovice si výročí připomnělo několika akcemi. Jedna z nich je tematická výstava ve velkém sále otrokovické besedy. My jsme v této chvíli v besedě a máme před sebou otevření vernisáže, která je jednou z dalších akcí, které doplňují akce, které pořádáme my jako město ve spolupráci s římskokatolickou farností k 1150. výročí příchodu Věrozvěstů Konstantina a Metoděje. Hovořit o významu tohoto příchodu těchto Věrozvěstů je možná házení hrachu na zeď, nicméně samozřejmě jakoby ze svého pohledu řeknu, že letopočet 863 jsem si pamatoval už od 7. třídy, kdy jsme po první se dozvěděli v hodinách dějepisu tady o tomto příchodu. Určitě tento akt nevnímají jenom ti, kteří jsou věřící, ale samozřejmě veškerá veřejnost v naší zemi, protože si zcela jasně uvědomujeme, že to byl rozhodující krok do civilizované Evropy pro oblast, ve které teď v současné době žijeme. Akcí, které pořádáme, už bylo několik. Začali jsme Nocí kostelů, která proběhla 24. května, následoval zájezd k památníku Velké Moravy. Toto byla taky zajímavá akce, bylo tam hodně i studentů, takže byla taková neformální záležitost. Dnes máme vernisáž, po které bude následovat rozprava nebo spíše beseda s panem Kaluškou, doktorem, který je vynikající odborník na právě Velkou Moravu, takže já tady zůstávám samozřejmě a moc se těším, co všechno nového se dovím. Odbor školství a kultury městského úřadu připravil v roce 1150. výročí příchodu svatých Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu několik akcí, z nich jednou z nich je právě dnes otvíraná výstava po stopách Věrozvěstů svatých Cyrila a Metoděje. Ta výstava se v podstatě skládá ze dvou částí. Jednou částí je taková drobná mini výstavička, která má trošičku uvést diváka, návštěvníka do historie cyrilometodějské úcty a jejich životů. Druhá část se skládá z prací žáků vyšších ročníků základních škol a nižších ročníků gymnázia, kteří dostali zadání soutěže zase po stopách Věrozvěstů Cyrila a Metoděje. Práce jsou velmi kvalitní, jak možno vidět, a těším se, že i návštěvníci budou potěšeni. Poutavou přednášku o příchodu Cyrila a Metoděje a všeobecném významu jejich činnosti a odkazech si přišli do otrokovické besedy vyslechnout desítky návštěvníků. Historická fakta z dob Velké Moravy přijel do Otrokovic přednést jeden z největších odborníků na cyrilometodějské období, archeolog Luděk Galuška. Já se v té přednášce zabývám jednak samozřejmě těmi nejranějšími doklady křesťanství na Moravě, počínaje skutečně 4. 5. stoletím našeho letopočtu v době římské, potom trošku takovéto období toho stěhování národů, kdy tady procházeli ty Germáni s tou
ariánskou formou, ale hlavně je to samozřejmě jaksi zaměřeno na situaci na Moravě v tom 9. století. Tedy ten úvod je o tom, co předchází, jaká je situace na Moravě třeba v první půlce 9. století, zda tu bylo křesťanství, nebo jak tu působili ještě pohanské jde. No a samozřejmě ta, řekl bych, ty dvě třetiny té přednášky potom už jsou směřovány na Cyrila, tedy Konstantina, filozofa, a na Metoděje, na jejich dětství, na jejich mládí, samozřejmě jejich příchod na Moravu, důsledky, důvody, proč oni sem přicházejí, proč je ten kníže Moravanů Rostislav zve a samozřejmě, co tu dělají v tom prvotním období. A většinou se dostaneme do Říma ještě, kde oni skončili s těmi žáky a kde Konstantin zemřel. To znamená, my toto chápeme jako tu prvotní byzantskou misi a většinou se za tu půl druhé hodiny už dál nedostanou, takže toho Metoděje si většinou nechávám na potom, takže asi i zde skončíme zřejmě úmrtím Konstantina v Římě. Odkud čerpáte, popřípadě jste čerpal všechny poznatky? Tak v prvé řadě samozřejmě jsou to písemné prameny. Ty písemné prameny jsou dva základní. Oba jsou vlastně životopisy obou dvou osobností, teda život Konstantina filozofa a život Metoděje. Jsou to vlastně svým způsobem i základní prameny pro dějiny Velké Moravy a pro ně samotné. No a i některé další samozřejmě písemnosti. No a pak jako archeolog 30 let praktikující, řekněme tomu, ty archeologické výzkumy v oblasti Starého Města, tak ty nálezy archeologického původu samozřejmě znám velice dobře, takže to mě není cizí. Takže jak archeologie, výsledky archeologických bádání, ať už ve Starém Městě, v Uherském Hradišti, Sadech, na Modré u Velehradu, v Mikulčicích, Břeclavi, Pohansku, v poslední době třeba něco i z Olomouce a některých dalších lokalit, ze Slovenska, z Bojné například. No tak potom samozřejmě tam ty písemné zprávy. Znamená to, že po Cyrilovi a Metodiovi tady skutečně fyzicky něco zůstalo? No, fyzicky. Víte, ono je problém vlastně vůbec nějaký předmět přímo s nimi spojit. Proto vždycky mluvíme o těch počátcích christianizace a roli těch dvou bratrů v tomto procesu. V zásadě můžeme říct, že nejblíže k ním je hmotně doložený malý, asi 4 cm olověný křížek nalezený v Uherském Hradišti Sadech na té sadské výšině, kde se předpokládá tak trochu i to jejich místo, nebo velmi se předpokládá místo působení, zejména pak Metoděova působení. A ten křížek je obyčejný, olověný, z části rytý, narývaný, z části tedy je odlévaný a je důležité to, že na jedné jeho straně je řecký nápis, kde je v řečtině vyryto Jesus Christos Zoephos Nika, tedy něco jako Ježíš Kristus, světlo, život, zvítězí. No a těžko si lze představit, že by třeba tento křížek nosil na krku nějaký bavorský kněz nebo latinsky hovořící kněz třeba z Říma. Stejně tak, jak by asi Byzantinec nikdy nenosil křížek s latinským nápisem nebo prostě s nějakým jiným. Takže já se domnívám, že tento křížek mohl nosit někdo z té byzantské misie, z těch, kteří přišli do oblasti Velké Moravy přímo s Konstantinem a Metoděm. Jestli to byli oni přímo sami, to by si nikdo nedovolil konstatovat. Součástí oslav příchodu Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu byla i slavnostní mše v otrokovickém kostele svatého Vojtěcha. Po tradičním církevním obřadu se pod širým nebem před svatostánkem sešly desítky lidí, aby vyslechli požehnání městu Otrokovice. To pronesl otrokovický farář Josef Zelinka. Sílu, že nás provází svým požehnáním, když vidíš, že o ně stojíme. Amen. Thank you.
vyvrcholením oslav příchodu věrozvěstů na Velkou Moravu je slavnostní večer k uctění památky Cyrila a Metoděje, který se uskutečnil v Otrokovické besedě. Ještě předtím se ale dopoledne sešli žáci základních škol, aby při slavnostním školním matiné zhlédli poutavý program po stopách věrozvěstů svatého Cyrila a Metoděje. Hlavním tvůrcem scénáře byla otrokovická kronikářka Věra Kramářová. Rozhodli jsme se pro dva programy, protože dopolední matiné je určeno základním školám a nižšímu stupni gymnázia a večerní samozřejmě slavnostní pořád široké otrokovické veřejnosti. Za základ jsme vzali historickou prezentaci, která je složena se vzájemně se prolínajících dvou částí. Prezentace městské a prezentace farní. Chtěli jsme tím dát najevo, že význam Konstantina a Metoděje je samozřejmě nejenom náboženský, nebo řekněme církevní, ale široce pojat jako kulturní, literární a podobně. V programu dopoledním tedy logicky se představí soubory, anebo i skupinky, které ad hoc k tomuto speciálně vznikly a pracují na jednotlivých školách. Všechny základní školy se představují svými, buď to sbory, nebo dramatickým vystoupením, to se týká základní umělecké školy a jejího dramatického oboru, anebo i vystoupením jednotlivců, ať už recitátorů, nebo flétnistů. Máme radost z toho, že všichni pedagogové vzali celou tuto záležitost opravdu za svou a velmi pečlivě děti k této příležitosti připravili. Večerní program je samozřejmě věnován souborům dospělým, to znamená zase i solistům, například představiteli souboru Magna Mysteria, a smíšenému chrámovému sboru svatého Vojtěcha plus pochopitelně naší ozdobě ženskému pěveckému sboru. Jediné vystoupení, které je společné dopoledním i odpoledním záležitostem, je vystoupení dramatického oboru, pro které jsem společně s Gustavem Řezničkem připravila takovou scénku, která vychází z pověsti, to zdůrazňují, z pověsti o původu názvu Otrokovic. Jazykovědci na ten původ našeho jména mají jiný názor než lidová pověst, ale připadalo mě zajímavé představit i to, co mezi lidem pořád ještě žije a povídá se. Takže já pevně doufám, že oba naše pořady, dopolední matiné i večerní program, budou takovou důstojnou záležitostí, která přispěje k letošním oslavám. Ty jsi můj kamarád, můžem se spát, můžem si spolu hrát, spolu tak mi dej, tím nám ti přísahy okej. S velkým zájmem, úctou a respektem si připomínáme 1150. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Je to důvod, abychom si připomenuli státní svátek, který slavíme 5. července. Odbor školství a kultury ve spolupráci s Otrokovickou besedou, římskokatolickou farností Otrokovice a kronikářkou města od ledna do dnešního dne si připomíná tuto historickou událost. Kronikářka města prezentuje své besedy nejen pro občany města Otrokovice, ale také pro občany Napajedel a Zlína. Odbor školství a kultury také zorganizoval zájezd na Velehrad a velmi originálním způsobem se k tomuto výročí přihlásilo gymnázium Otrokovice, které zorganizovalo cyklový let na Velehrad. Musím pochválit také žáky ze základní školy Mánesova, kteří v rámci svého volitelného předmětu animace vytvořili film Mise Velká Morava a tento film také získal ocenění z celorepublikové soutěži.
Já bych chtěla na závěr poděkovat všem, kteří se podíleli na zorganizování těchto akcí, ale také vám všem občanům města Otrokovice, kteří jste přišli s námi společně oslavit toto výročí. Abychom si uvědomili, že v našem přetechnizovaném světě, kdy každý den usedáme k počítačům a slyšíme pouze klapot klávesnic, abychom si uvědomili, že na počátku naší kultury nebyl počítač, ale na počátku naší kultury bylo písmo, které nám přinesl svatý Cyril a Metoděj.